Ahoj, děti! Strana nadepsaná ž1 je zakončena pátým cvičením. A zde bych vás rád požádal, zda byste toto cvičení nevypracovali samostatně. Zvládnete to? Slyším, že říkáte, že ano, tak prosím, přerušte video, vypracujte samostatně tak, a vraťte se, řešení porovnáme. A přidáme interaktivní cvičení. Držím vám palce. Dejte se do práce. Tak vidím, že jste to zvládli. Tak já bych to rád zvládnul jako vy, takže vás napodobím. Sledoval jsem vás a vy jste si nejdříve přečetli zadání. Říkej, přečti a dej do oválu. Takže jste říkali, co je na obrázcích. Řepa, řízek, řidič, řetěz. Teď jste četli nabídku, slabik, řa, řo, ře. Ře a dali jste do oválu tu, která odpovídá první slabice toho slova. Řepa, ře. Tak pokračuji dál. Ří, řářu, ři. Řízek, ří. Žo, že, žu. Ři, Řidič, ži. Ři. je to krátce. Ža, ře, ře, ře řo. Řetěz, Ře. Tak, takhle. Jste to asi řešili. Tak teďka porovnáme nejenom se mnou, ale i tady s tím cvičením, s tím řešením, tam cvičení řepa, ře, řízek, ří, řidič, ři, řetěz, ře. Výborně. A jdeme procvičovat. Poslouchejte kolegu. Dárek. A vybírejte první slabiku. Dárek. Dá. Řepa. Ře. Řepa. Řasy. Řa. Řasy. Rukavice. Rukavice ru. Řidič. Řidič. Ři. Řízek. Řízek. Ří. Zámek. Zámek. Zá. Tak tohle by vám šlo... A zkusíme ještě skládat. Takže sami si řekněte, a nadiktujte mi písmena v první slabice. Řeka, ře. Že je to stejný, jo? Tak, jo. Ře, jako řetěz, mhm. Mm <laughs> Řepa, Ře. A změna. A teďka je to řízek nebo řízek. Aha, někdo mi neřekl dlouhé i. Tak. Žena, že? Aha. Chytrý. jako čokoláda. Pozor, aby jsme nespletli. Kam pak půjde bříško? Aha. Batoch, ba toch, ba. Hu, jako husa. To není řepa. Ano. C. Jako celer. Dobře. Já si myslím, že jste se zase zdokonalili ve čtení a skládání prvních slabik slov.